Děkujeme Zbyňku za upoutávku na další snídani s Novou. I vám přeju krásné ráno. Teď jsou tady zprávy o počasí. Tady máme jedno mrazivé ráno -5 stupňů Celsia, východ slunce. Ano, je to tak, teploty jsou v těchto dnech velice, velice nízké. I teď máme teploty mezi -5 stupni a nulou a máme docela dost hodně oblačnosti, ale všechno si povíme postupně, protože vám chci ještě říci, že nás dnes bude ovlivňovat počasí nebo respektive tlaková níže, která má svůj střed nad Itálií. Vlivem této tlakové níže budeme mít dnes nadále hodně oblačnosti. No a teď v tuto chvíli se objevují sněhové srážky, hlavně na východě našeho území. Teploty, jak jsem říkala, -5 stupňů až nula a v Královéhradeckém kraji například pozor na mlhy. Během dne nadále velká oblačnost, občasné sněžení nebo sněhové přehánky. Teploty nejčastěji okolo -1 stupně, -3 až +1. Na horách 1000 metrech nad mořem teplota okolo -6 stupňů Celsia. Ale co se týká zemi, tak to všechno teprve přijde. V následujících dnech čekáme občasné sněžení nebo sněhové přehánky. Ve čtvrtek může být na jihu našeho území sněžení trvalejší. V sobotu čekáme pak už jen sněhové přehánky, ale teploty, povšimněte si, půjdou rapidně dolů. Čekáme v sobotu až okolo -10 stupňů Celsia, v noci ojediněle dokonce až -15 a denní teploty nejčastěji okolo -5, -4 stupňů Celsia. To znamená, že ty teploty se budou pohybovat v intervalu mezi -8, -4 stupni. No, jak jsem říkala, v minulých dnech lyžařské podmínky se na horách určitě vylepší a také se tak stalo.